Po 1 kilometru sjeďte vpravo na ulici na letisko. Pak odbočte vpravo. Sjeďte vpravo. Pak odbočte vpravo do ulice na letisko. Odbočte vpravo do ulice na letisko. Po 1 kilometru odbočte vpravo do železničná. Po 300 metrech odbočte vpravo. Odbočte vpravo do železničná. Po 500 metrech odbočte vlevo do Jiřího Volkra. Odbočte vlevo do Jiřího Volkra, pak odbočte vpravo. Odbočte vpravo, pak odbočte vlevo. Otočte se zpět, pak odbočte vlevo do Jiřího Volkra.